Taky vám přijde, že jsou si horkovzdušné fritézy podobné jako vejce vejci? Koncepce s výsuvným košíkem je naprosto dominující. My jsme v Americe na našich výjezdech na tamní veletrhy zaznamenali značku Fritér, která má fritézy s naprosto odlišnou koncepcí, která se začíná pomalu na trhu prosazovat, ale Fritér je takovou ikonou. Jedná se o koncepci, která používá skleněnou mísu, kdy na jídlo dokonale vidíte. Fritézy mají navíc takový ikonický zaoblený design a jsou dodávané v mnoha hravých i některých konzervativnějších barvách. Fritér vstupuje nyní na český trh prostřednictvím distributora a tyto fritézy se konečně mohou dostat i do českých domácností. My jsme se proto rozhodli, že věc, která nás zaujala během našich průzkumů amerických veletrhů, otestujeme, že ji vyzkoušíme. A jak můžete vidět tady nalevo vedle mě, tak už se tady grilluje kuře. Protože tyto fritézy neslouží pouze ke statické přípravě jídla na podložce, ale je k nim dodáváno i další příslušenství, jako je tento otočný košík, například na hranolky nebo zapékané mysli. A také rožeň, na který můžete napíchnout například kuře. Základ fritézy tvoří v podstatě dva díly. Jedná se o horní část, která obsahuje ovládací panel a motor s topným tělesem. Ten díl lze postavit jak tímto způsobem, tak takto, aniž by došlo samozřejmě k popálení třeba stolu. Jsou tam nožičky. A tato skleněná mísa se základnou a vstupem na přídavný motor, který slouží k otáčení toho rožně nebo toho košíku na ty hranolky. Ovládací panel je velmi jednoduchý. Obsahuje pouze podsvícené ikony a funkce, včetně nastavení času. Přes nastavené funkce aktivujete stiskem, tím se nastaví čas i teplota. Pokud chcete fritézu použít v manuálním režimu, stačí tyto funkce ignorovat a zkrátka jen nastavit čas a požadovanou teplotu. Fritéza může sloužit nejenom k pečení nebo horkovzdušnému smažení, ale také k sušení. Nahradíte s ní tedy sušičku potravin. Dodávaný motorek se připojí z boku k té fritéze, tak, aby otáčel tím rožněm nebo tím košíkem. Má napájení pomocí 4 3áčkových baterií, což je věc, kterou bych uvítal, kdyby tam nebyla. Přišlo by mi lepší, kdyby ten motorek šlo připojit kablíkem do nějakého portu k té základně, případně k nějaké části té fritézy, kterou člověk nesnímá, protože samozřejmě to bateriové napájení není úplně nejlepší z pohledu toho, že ty baterie musíte měnit, musíte se tím zabývat a může samozřejmě dojít k tomu, že se ty baterie v průběhu nějaké přípravy vybíjí. My jsme kromě kuřete připravili ve fritéze i další jídla. Vyzkoušeli jsme steak a vyzkoušeli jsme i řízky, a to ne kupované, předpřipravené, ale doma dělané. Tam určitě doporučujeme použít nějaký olej ve spreji a trošku ty řízky naolejovat. Přestože ta fritéza slibuje 360 stupňové, řekněme, obklopení horkým vzduchem toho jídla, tak dle mé zkušenosti se ten řízek nepřipravuje se stejnou intenzitou ze spodu, samozřejmě jako z hora, odkud přímo fouká ten vzduch přes to topné těleso. Je dobré ten řízek tedy otočit, případně i steak. Ta fritéza si ale pamatuje to, jaké má nastavení, i když sejmete ten horní díl. Je tam čidlo, takže ve chvíli, kdy vy vezmete ten horní díl do ruky, tak se automaticky ta příprava zastaví, aby nemohlo dojít k nějaké nehodě. A následně se zase obnoví, když vy ten díl vrátíte a odpauzujete tu fritézu. Asi největší devízou a opravdu výhodou této koncepce je, že to jídlo je perfektně nasvícené a vy ho vidíte ze všech stran. Můžete tedy velice snadno kontrolovat, jak ta příprava probíhá, na které straně by bylo potřeba třeba to jídlo nějakým způsobem pootočit a podobně. Máte nad tou přípravou plnou kontrolu, což u těch klasických fritéz s tím vysouvacím košíkem, kde je jenom malé průhledové okénko, tak to samozřejmě takto jednoduché není.
Na druhou stranu je potřeba říct, že ta mísa samozřejmě se během přípravy rozpálí a nesmíte se jí dotknout. Ty fritézy, které používají ten výsuvný košík, tak jsou kompletně izolované a vy se o ně nemůžete spálit. Na druhou stranu, pokud jste zvyklí používat nějaké jiné přístroje tohoto typu, například klasickou rémosku a podobně, tak tam ten princip je dost podobný a také tam jsou části, které během té přípravy samozřejmě se zahřejí a vy se jich nesmíte dotýkat. Co určitě oceňuji, je ten košík na ty hranolky, protože samozřejmě, když používáte klasickou horkovzdušnou fritézu nebo používáte nějakou airfry funkci v troubě s perforovaným plechem a podobně, tak ty hranolky musíte pravidelně prohodit, promíchat. Tady to míchání probíhá automaticky po celou tu dobu díky té funkci toho otáčení a ty hranolky jsou skutečně nejblíže tomu, co dostanete, když si připravíte hranolky v klasické fritéze. Z mé zkušenosti jsou výsledky, co se týče textury a křupavosti těch hranolek lepší, když použijete hranolky předsmažené, které koupíte v obchodě mražené, než když si budete vyrábět hranolky z čerstvých brambor. A fritér se pyšní ještě jednou specialitou, a tou je údržba. Stačí do té mísy po vychladnutí nalít vodu s trochou saponátu a pustit fritézu na nějakých 15 minut. Uvnitř se začne tvořit vír, voda se víří a dostává se i do stran té mísy. Vzniká pára. V podstatě se jedná o takové parní čištění, jaké známe z vestavných trub, které jsou dnes běžně v prodeji. Pára rozpustí mastnotu v míse a vy pak jenom vodu vylijete a vytřete mísu houbičkou. Bez nějakého drhnutí a složitého odstraňování připečených částí jídla a podobně. Pokud tedy hledáte horkovzdušnou fritézu, která designově zaujme, současně nabízí dokonalý přehled o připravovaném jídle a navíc se i velice snadno, v podstatě téměř automaticky čistí, tak fritér je rozhodně zajímavá volba.